jak wziął takiego kontenera po dekirowie, a zakazał się, że wielkość stanowi 2 km, a tylko jest właśnie już chodzika, który powiedzieli o ilu hasłach, tak się rzeka, że by nie było spokój, się popowie o studio, które było iluzją po boku od zakaku, a go spojeni sprawy z iluzją hasłach, a studiem jest tego software. Studio było założone w roce 1998 Jarkiem Kolarzem a Michałem Jarkiem. A wszak tym ich fungował od roku 1993, a to przedstawię Petr Bykiek a Jarosław Kolarz, którzy pracowali na projektach jako skryty informator, tajemstwie Ostrego Ostrowa nebo na hře Serudní a Serudnoci. Pracovalo se i na hře Hesperia, která měla být v roce 1995. Mělo se jednat o agenturu. Nakonec byl vývoj přerušen a začalo se pracovat na jiných hrách. A tak pod hlavičkou Pterodonu vyšla první hra až v roce 1998, a to Hyperion Wars. Byla to rýmka strategie, která se odehrála ve fantasy světě Hyperia. Hra byla dokončena již v roce 1998 a byla vydána pouze v Německu společností Modern Games. Tuto hru vytvořili Michal Jáček a Jarek Kolář s externí spoluprácí Filipa Ošadara a Petra Krvače. Vzhledem k nízkému rozpočtu a krátkému vývojovému času zhruba 8 měsíců nedosáhla finální hra velkého úspěchu a i popularity u hráčů. V roce 2000 spatřila světlo světa hra Flying Heroes. Hra běžela na vlastním enginu, který Pterodon pojmenoval Ptero Engine. Flying Heroes je real-time letecká bojová hra z vlastního pohledu, spojující vysoce technické a klasické fantasy prvky. V leteckých gladiátorských soubojích utkávají se s elitními leteckými bojovníky nad fantastickými krajinami Hyperie. Na hře spolupracovali s firmou Illusion Softworks, která zajišťovala finanční podporu všech projektů a také díky nim Pterodon mohl spolupracovat s velkým vydavatelem Gathering. Hra bohužel neměla finanční úspěch, avšak největší úspěch studia měl teprve přijít. V roce 2001 jsme se měli dočkat
také helikopterce Rambo. Práce na Rambo probíhaly asi rok. Poté vydavatel textu oznámil, že bohužel nesežili práva na herní zpracování Ramba. Proto tým Theodor opustil od vývoje a protože tým se kvůli hře vydal do Vietnamu a měli spousty materiálu, tak se hra Rambo přetransformovala na Vietcong. A tím se dostáváme do roku 2003, kdy Theodor opět spolu s Illusion Softworks vytváří hru s názvem Vietcong, která Theodor proslavila snad úplně nejvíce. Jedná se o FPS hru pro Windows, kde hráč byl seřadka speciálních jednotek americké armády. Působí na základě Nujpek v centrálně vysoké ve Vietnamu. Během půlročního působení se účastní více než 20 misí v okolí základny. Hra byla vydána celosvětově firmou Gathering. Na hře se pracovalo celé 3 roky s vývojovým týmem, který měl v závěru 25 lidí. Pro hru se vyvinul zcela nový engine s názvem Ptero Engine 2. Tento engine poprvé nabízí oficiální podporu pro modifikování hry v podobě vydání editoru pro tvorbu map a 3D modelů. O rok později vyšel datadisk Fist Alpha. Příběh nás zavere zpátky v čase před událostí původní hry, kdy se ocitneme v kůži Douglase Wehrera. Ocitáme se zpět ve Vietnamu roku 1967. Otkáme se nejen s Vietcongem, ale také se severovětnamskými oddíly. Budete bránit základnu a další, jelikož se jedná o pouhý datadisk, tak hra běží na úplně stejném engineu jako původní Vietcong. Hra vyšla rovněž na PlayStation 2 a Xbox v roce 2004, avšak konzolové verze provádělo externí zahraniční studio. Port se jmenoval Vietcong Papa Hands, který obsahoval původní hru a datadisk Fist Alpha, ale u fanoušků i kritiků nesklidil kladné ohlasy. Navzdory tomu se Papa Hands podíval i na PC jako balíček Vietcongu a datadisku Fist Alpha v jednom balení. Jedná se o druhý oficiální datadisk, který vyšel v roce 2005. Byl uvolněn zdarma, nejdříve
wyjechali czasopisach po całej Europie, a posłuchaj i na internetu. Tento datadisk przynosi několik nových multiplayerových map a jednu singleplayovou misi. Hlavně ale přináší novou kooperativní kampaň. Tento doplněk byl vyvinut vývojáři z Theodoru ve svém volném čase. Chystě jako dárek pro fanoušky. Opět běží na stejném režimu jako Větkong a první datadisk. Doba slávy Větkongu byla pro Theodor první érou, kdy se vyskytli na výsluní. Bohužel první a taky poslední. Ještě ten samý rok, jako Větkong Letdown, který v roce 2005 vyšel druhý díl. Pro hru byl vytvořen nový Steel Engine 3. Hra vyšla pouze pro Windows. Hráč se ujme role amerického kapitána, jenž má zajistit ochranu válečnému dopisovateli během příměří sjednaného kvůli tradičním oslavám Nového roku. Dle informací se Větkong 2 potýkal s velkými problémy, jako třeba komplikace se zvukovým enginem, animace zbraní, které se dělaly několikrát, špatná spolupráce grafiků a animátorů a také dost bídná komunikace s vydavatelem Take-Two a celkově komunikace s týmu byla špatná. Spousta věcí se osekala a špatná byla i optimalizace hry. Tohle se vedlo k nedostatku času pro řádný vývoj. Po takto chaotickém vývoji hra vyšla v naprostém tichu, jelikož Take-Two o hru nejevilo nejmenší zájem a dokonce samotní fanoušci psali vývojářům, kdy hra vyjde. I přesto, že hra byla jejich venku. Po takovém fiasku se studio na konci roku 2005 připojilo k Illusion Softworks a jako takové zaniká.